diváci, zdravím vás, zdravím i Petra Chobota. Petře, ahoj. Ahoj, Alžbětko. Petře, dostala jsem spousta dotazů, ano. co se s Petrem děje, jak to, že má jiný názor, jak to, že úplně obrátil, dokon že má i dvojníka. Ano. Prosím tě, tak jsem se tě pozvala, pozvala jsem tě pro diváky, pro nás, pro všechny, mm -hmm. jestli můžeš nám vysvětlit, co se děje a jestli opravdu máš dvojníka nebo ne. Jo... <laughs> Já teda, když někdy mě někdo na ulici pozná a zrovna nějak jako nemám moc náladu třeba být poznán v tu chvíli, tak používám takový trik osvědčený, i když já vlastně nevím, jestli bych to měl prozrazovat, že jo. tím potom dosáhnu toho, že už to nebude fungovat ten trik, ale m, budiš, Zase, já se vymyslím jiný tak říkám ne, já jsem svůj bratr, jo, já jsem dvojče toho Chobota, to je strašně darebák, já jsem Pavel Chobot a ten Petr Chobot, to je černá ovce rodiny, no, to prostě jako, já s ním nechci mít nic společného, takže <laughs> to víš, dvojníků mám prostě, kolik si vzpomenu, tolik mám dvojníků, no, ale je velice zajímavý, že že uh, co se týká teda mých údajných dvojníků, tak to je téma, který se se mnou táhne už roky. Jo, a je to, je to zajímavý, v podstatě velice zajímavá věc, protože tak na to se dá odpovědět mnoha a mnoha způsoby. Jo, ale tak já začnu třeba u toho tématu toho, těch dvojníků, protože téma názorů tam jako nevím moc, co k tomu, k tomu říct, já si myslím, že jako Petr Chobot se nezměnil, ale změnili se lidi. Jo, takže problém je v tom, že já jsem nezměnil svoje názory, ale lidi změnili svoje názory. Hodně lidí je změnil, naštěstí ne všichni, ale řada lidí změnila svoje názory. Takže co se týká dvojníků, tak tam je to ten, ten problém, že teda co je to vlastně naše tělo a co je to vlastně naše podoba. Jo? Za mě tady vlastně doopravdy žádné tělo není. Jo? Není tady žádná naše konkrétní podoba, to je nějaká materializace ducha. A je pravda, že když jsem třeba byl v nějakém hluboce změněném stavu vědomí, jak my říkáme, o proměněném stavu vědomí třeba v Jižní Americe už kdysi před lety, takže mi pak lidi tvrdili, že potkávali mého dvojníka nebo respektive mě, třeba v Praze, ale i v jiných městech. Jo? A někdy jsem s nimi nějak komunikoval, jindy mě prostě jenom viděli. A je zajímavé, že já jsem si vybavoval někdy po tom návratu do těla nebo návratu do relativně normálního stavu vědomí, to, že jsem skutečně byl Třeba v té Praze. A zprvu jsem to vnímal prostě jako takové nějaké astrální dobrodružství nebo jako bdělý sen. Všechno to bylo velice reálné, samozřejmě, ale, ale nepředpokládal jsem, že by to někdo se mnou sdílel. Jo? Takhle já osobně po svých všech zkušenostech v nejširším slova smyslu jsem přesvědčený, že realita je něco úplně jiného, než si jak si drtivá většina lidí myslí. Jo? Já prostě nevěřím v podstatě v realitu jako takovou. Takže dvojníků můžu mít spousty. Vůbec na tom nevidím nic zvláštního. Pokud se nacházím v hluboce změněném stavu vědomí, tak můžu realitu měnit. A já realitu dokážu měnit. A dokonce jsem byl i jaksi nucený měnit, jak se říká, nepřítel je náš nejlepší učitel a byla doba, třeba před nějakými dvěma lety, kdy bratříčci, archontičci, jo, prostě tady ti vejlubci, no, ti takzvaní strážci Prahu, že, jak mystici je označují, tak mě zasáhli tak mocně, tak silnými teda údery, že bych býval tehdy na fyzické úrovni byl zničen, přestal bych tady existovat, což by mělo taky své výhody, ale i nevýhody, jo. Mně osobně to jedno, ale prostě každý tady máme nějaký úkol, já musím svůj úkol dokončit, než mi bude dovoleno od, od, odejít a na tom nikdo nic nezmění, nikdo z lidí, jo? ať mi přejí to nejlepší nebo to nejhorší, na tom mi vůbec nezáleží. Prostě tady ty věci, na ně jsou lidé krátcí, jo. To jsou záležitosti ducha. A vím, jaký mám úkol a vím, jak ho dokončit a potřebuju na to ještě nějaký čas. Takže jsem musel na sobě pracovat jo? a pracovat tak hlubokým způsobem, že v té době e, mám tu zpětnou vazbu, že takzvaní moji dvojníci se skutečně zjevovali, objevovali na různých místech a proč ne. Ale, ale to je ta nejmenší změna v realitě, ten, ten nejmenší zásah do reality. Ta realita se dá měnit mnoha způsoby, jo? různými způsoby. Ono mohu říci, že po své zkušenosti, kterou mám se sebou samým, e, s tím, jak funguje moje podstata, s tím, jak funguje tento v mnoha uvoz, uvozovkách svět, já mohu říct si, nikdy jsem zde nebyl. Já vím, že to zníte teď šíleně, jo? ale tak je to úplně jedno, co si o tom kdo bude myslet nebo mě osobně je to úplně jedno, prostě nikdy jsem zde nebyl. To, že jsem se zde takzvaně narodil, je klam a iluze. Ať, ať si tomu věří ti, kteří tomu potřebují věřit. Jo? Ani teď v tuto chvíli zde nejsem. Ať si tomu věří ti, kteří tomu potřebují věřit. Jo? Ten, kdo, jak, si, jak, jak se říkalo za starých časů, má uši k slyšení a hlavně mezi ušima mozek, a v tom mozku ducha, který se dokáže skrze ten mozek nějak vyjádřit, tak nechť se snaží pochopit, co teď říkám. jo. Dobře, Petře. A kdo je teď tady se mnou? Kdo teď momentálně pije čaj a, a kdo teď hovoří? Duch. Duch prostě. Ale ten duch je všudy přítomný. To se jenom nějak Vůj tak duch. konkretizuje. Duch jako takový. Protože samozřejmě, že jakoby vnímám sebe sama jako entitu, jako bytost, ale ta bytost je jenom maska uh, jakéhosi vše vědomí, absolutního, univerzálního vědomí. Tady ty věci, bohužel v současné době, jsou pro spoustu lidí nejasné. A když vlastně se snažíš mluvit pravdivě, tak se odsuzuješ do role blázna. Jo? Proto jsem skoro nikdy nebyl, Schopen nemohl jsem lidem říkat pravdu. Jo? V podstatě 99% toho, co jsem kdy řekl, byla lež. Protože kdybych říkal lidem pravdu, tak mě nikdo nebude ani poslouchat. Jo? Prostě to jsou jenom ty bombony. Já tady nějakých 30 let rozdávám bombony dětem a snažím se mezi těmi bombony propašovat drobné motáky pravdy. Nevím, jestli to má nějaký smysl nebo význam. Někdy si říkám, že vůbec nemá. Někdy si říkám, že má. Ono obojí je pravda, protože vždycky je třeba, jak si si uvědomit, že funguje dualita protikladů. Jo? Takže já tady teď říkám, všechno, co jsem tady udělal, bylo k ničemu a to, co udělám, bude k ničemu. Všechno, co tady jsem dělal a udělám, je nesmírně důležité. Obojí je pravda. Je o protikladů. Pokud nechápeme dualitu protikladů, tak nejsme schopni pochopit z tohoto bytí, z této existence, ani její nekonečně malou část. Jo? Ale je to otázka, jak to nastavit. Jo? Vždycky, jak nastavit tu komunikaci. Protože buď teda tě poslouchají davy a ty lžeš nebo začneš mluvit pravdu a ty davy se rozprchnou. V podstatě, spousta lidí nechce slyšet pravdu, chtějí jenom slyšet potvrzení svých názorů. Jo? Proto i když jim říkáš nějakou očividnou pravdu, nebo pro tebe naprosto očividnou, tak můžeš pěkně narazit, protože ti lidi mají svoje názory, mají nějak zadrátované mozky. Jo? A nedají si vzít tu svoji reality A je to jejich problém. A to není tvůj problém, že oni nechtějí nějakým způsobem rozšířit svoje vědomí. To je čistě jejich problém. Petře, a jak by si teda hmm. nazval tohle tělo, které tady sedí? Iluzí. Je to iluze, je to stín. Jo, je to hologram. Prostě je to hologram. Není na tom vůbec nic skutečného. A nikdy nebylo na tomto těle nic skutečného. A dá se říci, že pro mě důkazem třeba bylo právě to, že já nevím před kolika to mohlo být lety, ale možná před nějakými už 30 lety, tak tohleto tělo se zcela rozpustilo. Ono to nebylo jen před 30 lety, ono to bylo několikrát opakovaně, ale možná poprvé tak jako v takové bombastické formě jo, se to stalo. Před 30 lety, když jsem pracoval v Jižní Americe na sobě, a nebylo mým cílem to tělo rozpouštět. Jo? Ale během nějaké práce s vědomím se, jakoby mimo děk, jako side effect, to tělo rozpustilo. My bychom mohli říci na subatomární kvanta, ale ani ta subatomární kvanta nejsou skutečná. Jo? A buď teda neexistovalo, Vůbec v hmotné formě, anebo se znova materializovalo, i když je otázka, zda to takto vysvětlit. Jo? To je velmi hrubé vysvětlení. Prostě ten duch zmaterializoval kopii toho těla. Nebylo to toto tělo, bylo to zase jiné tělo. Třeba právě v té Praze nebo na jiném místě. A nešlo o nějaké moje halucinace, ale šlo o věci, které objektivně byly potvrzené. Svědky těch událostí, ať už v té Jižní Americe nebo třeba v té samé době v Evropě. Jo? Takže pro mě tohle je v podstatě takový důkaz toho, že to tělo není skutečné, protože kdyby bylo skutečné, tak se to vlastně nemůže ani stát, jo? že to přestane existovat. Jak to, že to přestane existovat? Jak to, že to najednou není? Jako lusknutím prstů, jo? to zmizí tak to musí být něco na způsob hologramu, jo? nemůže to být tak skutečné, jak si aspoň lidi představují. A zase, já nejsem fyzik, ale když máme nějaké základní znalosti z fyziky, tak víme, že ta hmota není skutečná. Jo? Já osobně, když bych chtěl nějak lidem trošku přiblížit to svoje teda vidění reality, proč si myslím, že tělo není skutečné, tak bych samozřejmě chtěl orientovat lidi na studium nějakých zajímavých filozofických systémů. Samozřejmě v současné době je to především simulační teorie. Tak jak třeba ji postuloval Nick Bostrom, jo? švédský filozof tak doporučuji každému vzdělávat se v oblasti vůbec AI, v oblasti, chcete-li teda IT, jo? prostě v oblasti kybernetiky a současných teorií, především teda nějakých hlubších verzí simulační teorie. Nemyslím tím nějaké takové ty senzacechtivé, levné modely, se kterými třeba přicházejí lidi typu maska, jo? že žijeme v počítači. To je velice primitivní představa, ale myslím tím simulační teorii v nějaké její hlubší filozofické kvalitě. Jo? A když vlastně si uvědomíme, že ta simulační teorie ta je jenom soudobé vyjádření systému filozofických, v podstatě, které v minulosti patřily třeba ve starověku, k nejvýznamnějším filozofickým systémům, jo? myslím i evropským, tak nám dojde, že to není pouze nějaká výstřední pseudofilozofie, ale že to je soudobé vyjádření něčeho, k čemu dospělo velmi mnoho a mnoho moudrých lidí. Já bych každému velice doporučil, aby třeba studoval platonskou filozofii ale především ve formě toho takzvaného novoplatonismu, jo, tak jak ji postuloval třeba Plotinos, což byl vlastně řecký filozof, ale působil v Alexandrii, působil v Římě. A novoplatonství to byla zásadní filozofie, to byl vrchol antické filozofie, jo, naprostý vrchol, a mezi druhým a že řekněme šestým stoletím, to byla naprosto zásadní filozofie a ty školy novoplatonské, to byly nejoblíbenější filozofické školy, kde studovala opravdu elita, jo, dokonce v podstatě teprve rozpadem římského impéria, už když se valili do na území současného současné Itálie nějací Ostrogoti a Langobardi a germánské kmeny, že, které v podstatě teda to římské imperium, myslím aspoň západořímské, no jakoby zlikvidovali že, svým způsobem, tak ještě v té době ty novoplatonské školy tam fungovaly a dokonce i ta, řekněme, elita těch Ostrogotů a těch Langobardů ještě studovala na tady těch novoplatonských školách. Jo? Když si uvědomíme, že tady bylo, byla gnoze, která tady byla už, řekněme, no nejméně 400 let před naším letopočtem v oblasti Blízkého východu, Předního východu. Pak se rozvíjela mocně. To, to byly úžasné psycho, úžasné systémy filozoficko-psychologické. A e, lidé ve starověku, dle mého, nebo řekněme, ta takzvaná elita starověka, byla mnohem dál než ty současné nevědomé masy. Jo? Současnost je doba nevědomých mas, to je skutečně vrcholná Kali Yuga, te doba temná. Takže osobně si myslím, že já bych si daleko víc e, rozuměl s lidmi ve starověku. Jo? A určitě si budu rozumět s lidmi, e, řekněme, za nějak třeba za 3000 let. Jo? Až tady ta doba temna. Pomine. Dneska jsme zase tak přibližně v tom 6. století, se to zopakovalo, kdy zaniká evropská civilizace, kdy se sem opět valí barbaři, ovšem mnohem hrubšího zrna, než to bylo v době, kdy ty, kdy ty germánské, především germánské kmeny se valily do Říma a obsazovali Řím. A dneska ta doba je nesmírně podobná, řekněme, tomu šestému století kdy nastupoval středověk. Ale s tím rozdílem, že dnešek nenabízí v podstatě ani zvlášť nějaká hluboká filozofická učení a hluboké filozofické školy. Jo, takže chci jenom říct si asi tak, jako tak do toho trošku fora, co lidé mohou vědět o mých názorech. Naprosto nic. Naprosto nic. Jo? E, protože já nedokážu svoje názory sdělit většině lidem. Nedokážu je sdělit. Kdybych jim sdělil jenom zlomek svých skutečných názorů, tak, tak, se všichni rozutečou. A nebo nebudou schopni pochopit, o čem mluvím. Takže já nemůžu, jak říkali ti staří učitelé, ať to byli stojici, nebo ať to byli jogíni v Indii. Já nemůžu jakoby vzít ty lidi na měsíc, já můžu jenom ukázat prstem směrem k měsíci. A buď ten člověk bude reagovat jako pes, který se dívá na ten ukazující prst, ale nepodívá se tím směrem, kam prst ukazuje, protože nemá tolik intelektu. A nebo teda ten dotyčný přiměje sebe sama se podívat na ten měsíc. Ale stejně na ten měsíc toho člověka vzít nemůžu, takže nemůžu nikomu Ukázat své názory, takže nemá smysl vůbec diskutovat o mých názorech, protože nikdo je nezná a nemůže znát. Jo? Ty může znát jenom člověk, který by byl schopen prožívat to, co prožívám já. A to znamená být v naprosto odlišném stavu vědomí, než je ten takzvaně běžný stav. Jo? Protože když nepovažuješ ani svoji hmotnou podobu za skutečnou, když nepovažuji za skutečný svůj lidský život, tak jako ať se někdo zkusí vžít do názoru bytosti, která existuje tímto způsobem. Pro mě nejsou tak zásadní třeba výstupy z těla. To je pro mě naprosto běžná věc. Ale pro mě je zásadní ten pocit neexistence nějakého Petra Chobota. Jo. Petr Chobot, v podstatě je nějaká postavička pro mě relativně nepříjemná. Já považu Petra Chobota za svého největšího nepřítele, protože no tak jistě, tak 50 přes 50 let se s tím musím tahat. <laughs> Tady s tou maskou, je to pouhá moje maska, je to pouhá pseudo a v podstatě ta entita, která je zatím, tak je opravdu někdo úplně jiný a dovolím si říct že ji nikdo nepoznal a nezná. Jo? <laughs> Ale máš emoce, máš stavy pocitů a citů. To všechno patří i k, těm, k tomu tělu. Je ti to příjemný? Nebo takhle, může hologram, může tvé tělo mít emoce, pocity? A, a třeba vedle v kuchyni si moc pochutnal na těch věcí, co tam byly? Jo, to tělo, to jsou prostě nějaké programy. Takže samozřejmě... A líbí se ti tady v těch programech? No... Často si určitě vzpomínáš na Merovice z Matrixu. E, jasně, zase, já bych řekl, tady se dá uplatnit zase ta dualita protikladů. Nesnáším to tady, je to tu skvělé. Obojí je pravda, jo, v jednu a jež chvíli. Tohle to je naprosto výjimečně odporný svět a nenávidím každou sekundu, kterou se zde nacházím. Tohle to je báječné místo a obdivuju ho v mnoha ohledech i z hlediska jeho estetiky. Obojí je pravda. Jo? Obojí je naprostá pravda. Takže emoce je otázka o těch emocích. Ono totiž takhle. Bytost, tak jak já vnímám bytost, jakoukoliv bytost, jo, to se týká jakéhokoliv člověka, nejen samozřejmě mě, to se týká každé lidské bytosti, tak je mnoha vrstevná, je to vícevrstevná struktura. A já bych řekl, že já uvedu takový příměr. Jo. Lidská fantazie je velice omezená, lidé omezují sebe sama, omezují sebe sama svým myšlením a v podstatě určují právě způsobem svého uvažování to, kým jsou zpětně, to začarovaný kruh. Jo, tím, že vlastně se nedokážou vymanit z nějakého stereotypu, tak sebe sama uzavírají do nějakého stavu, který jsou nuceni prožívat. A zase ten stav znova jim v podstatě v nich potvrzuje ten stereotyp. Takže je to začarovaný kruh. A e, lidé vždycky něčemu uvěří. Nějaké hlouposti. A teď za tou hloupostí stojí a nejsou schopní překročit. Třeba vědci celkem nedávno v době nijak vzdálené tvrdili, že nikdy nemůže z oblohy spadnout kámen, že neexistují meteority, jo? že nemůže z oblohy spadnout kámen. A lidi, kteří popisovali ten pád těch meteoritů nebo je nacházeli, přinášeli je těm vědcům, tak byli zesměšňováni, že to je hloupost. Nebo lidi tvrdili ještě nedávno, že ryby nemohou žít v hloubce větší než já nevím, třeba 3 km, 4 kilometry. Dneska byly objeveny ryby v hloubce 8 kilometrů, v 8 km, kde je 800 krát vyšší tlak než vlastně u hladiny. A e, protože si nikdo ne, nebyl schopen z těch biologů představit, že je možné, aby živý organismus v sobě vytvořil látku chemickou, té látce se říká osmolit, která chrání buňku před zničením právě tím vysokým osmotickým tlakem. A my potřebujeme nějaký filozofický osmolit, který nám dovolí se potápět do těch hloubek ducha, je dosahovat těch obrovských hloubek ducha. A tohle to nám chybí. Jo? Takže z mého pohledu je třeba být prostě odvážný. Být odvážný. Jo? Nebát se změny. Ani změny názorů takzvaných, ale nebát se žádných změn v sobě. Jo? Ono na realitu se lze dívat mnoha a mnoha způsoby. Lidé dneska v současné době mají jednu výhodu oproti třeba té době starověku. Máme k dispozici konečně, co si jako zárodek AI umělé inteligence. Naštěstí, konečně. Máme tady k dispozici, máme tady k dispozici PC, že? IT techniku. A na základě toho, jak tyto věci fungují, snad už bychom mohli si dokázat lépe představit na tom příměru toho, jak tyto věci fungují, jak funguje umělá inteligence, Představit to, jak funguje takzvaná realita, jo? jak funguje vědomí. To v tom starověku neměli k dispozici ti lidé. Tehdy v podstatě e, se museli spolehat e, na svoje myšlení, což taky dneska nemáme nic jiného k dispozici doopravdy, ale neměli tyto pomůcky. Jo? Jsou to dětské pomůcky, samozřejmě to, co máme dneska k dispozici, virtuální realita a tyto věci. A videohry a tak dále, ale přeci jenom jsou to poměrně velmi užitečné pomůcky pro naše vědomí, protože na příměru toho, jak ty věci fungují, jsme schopni snad nějak trošku začít chápat to, jak fungujeme my. Jo? A jak ty se díváš na umělou inteligenci v rámci přínosů nebo zkáze pro lidstvo? Já jsem v tomhle směru eh, rozhodně velký optimista a jsem eh, až, řekněme, technologický entuziasta, dá se říct, v tomto směru. A pokud je něco s zdrojem zkázy lidstva, tak je to lidstvo. Na to nepotřebuje umělou inteligenci. Jo, lidstvo už mohlo zničit sebe sama moc krát, třeba atomovými bombami. A na to nepotřebovalo žádnou umělou inteligenci. Jo? Takže rozhodně umělá inteligence je obrovský přínos. A zatím bohužel to, co tady je, není skutečná umělá inteligence. To je ještě pořád pěstní klín. Už teď se toho lidi bojí, jo? protože ta umělá inteligence je zrcadlo, které vlastně ukazuje člověku, čím je člověk. Ne čím je duch, ale čím je člověk. Jo? Člověk je taky pouze umělá inteligence. V podstatě je nutné si říct, je to tak jenom soubor programů. A možná tohle právě pro člověka je trošku děsivé, že tváří v tvář té umělé inteligenci musí dozrát. Jo, je to velký akcelerátor právě toho psychického zrání člověka. Takže paradoxně umělá inteligence může uh, velice mnoha lidem pomoc V tom filozofickém významu, jo, v tom filozofickém slova smyslu je taková věc, která se říká Turingův test, že pozná, že člověk pozná, jak si, že komunikuje s umělou inteligencí, že nekomunikuje se skutečnou bytostí. Je to trošku jako tak arrogantně míněno, že člověk je tím měřítkem věcí a on teda pozná, co je skutečné Dneska už je to velice těžké poznat. I když samozřejmě je třeba si uvědomit, že to, co dneska je k dispozici, dneska každý mluví samozřejmě o GPT-4, že jo, a tady tom tom modelu jazykovém té společnosti Open AI, do které investoval hlavně Microsoft, že a kdo o tom nemluví, jako by nebyl. Jo, prostě je to dnes omíláno všude a v některých zemích, třeba v Itálii nebo v Německu, dokonce chtějí zakázat tyhle ty chatboty, GPT chatboty. No, samozřejmě je to směšné, protože zatím jsou to velice primitivní věci. A z mého úhlu pohledu to není žádná pravá, skutečná, jak si umělá inteligence, ale ona přijde, ona se pozvolna vyvine. Jo, pozvolna se vyvine. Jsou vědci, včetně teda, no, vědci, nevím, jestli maska nazývat vědcem, ale prostě lidé, kteří dneska straší lidi s tím, že je třeba pozastavit vývoj AI nejméně na půl roku, že jinak dojde k nějaké skáze lidstva. Z mého pohledu jsou to naprosto jaksi směšné věci. Jo? Mm -hmm. e, pokud to není nějaká rafinovaná reklama na vlastní výrobek, tak nejlepší reklama je zákaz, že tak v tom možná mohou být peníze Číny. Chci vidět Čínu, jak pozastaví svůj vývoj AI. Jo? Takže když pozastavíme vývoj AI na půl roku, tak rozhodně Čína nám bude velice, velice vděčná. Jo, takže, ale k tomu Turingovu testu, když popravdě řečeno komunikujete s většinou lidí, ať už teda přímo nebo přes nějaké sociální sítě, tak spíš jak si nám vychází, že komunikujete s něčím umělým, s umělou inteligencí, protože většina lidí funguje tak plochým způsobem, že ta umělá inteligence velice snadno toho člověka nahradí. Jo? Protože je třeba si uvědomit, že právě emoce je velice snadné nasimulovat. Právě emoce. Jo? Je to velice snadné vytvořit vlastně simulaci nějakých emocí. A je třeba si uvědomit, že vlastně my sebe sama, Nedokážeme na té lidské úrovni příliš odlišit od nějakých algoritmických strojů, jo? co jsou naše mozky, v podstatě biochemické počítače. Jo? A jsou to nějaká PC na bázi uhlíku. A pokud máme nějaká jiná PC na bázi křemíku, která mohou zvládnout složitější operace, která mohou taky vlastně v sobě nasimulovat emoce, emocionální reakce. Je těžké to odlišit. Takže za mě je skvělé, že tady je konečně něco jako zárodečná AI. A doufám, že teda se co nejvíc a co nejrychleji rozvine. Protože to člověka stimuluje třeba si uvědomit, že všechno, co člověk zažívá, je pohled do zrcadla. Nebo řeknu to takhle. Pouze ten, kdo nechápe, co je to lidská duše, se může bát umělé inteligence. Jo? Protože vlastně naším nitrem je tak vyspělá, můžeme to tak říct, si umělá inteligence, protože i naše duše je umělá inteligence v tom smyslu, že musela být někým navržena a vytvořena, že? nebo něčím, nějakým vyšším vědomím. Tak naším nitrem je tak vyspělá, inteligence, nemusí, nemusíme říkat umělá, no to irituje, to je dobře, že to irituje to slovo, tak, že lidé se považují za něco jaksi skutečného. Proč? Kde k tomu nacházejí tu drzost, tu odvahu považovat se za něco skutečného nebo za něco, co není umělé. Jo? Pro mě člověk je naprosto umělý produkt. Jo? Je to něco zcela umělého. Takže naopak právě umělá inteligence může nám ukázat to, že vlastně fungujeme jako roboti, že my jsme ti roboti, sice organičtí, ale roboti. A dneska bát se umělé inteligence nebo snažit se pozastavit, pozastavit její vývoj, pro mě osobně je to něco na úrovni třeba hnutí luditů, kteří někde, někdy v 18. A v 19. století rozbíjeli stroje. Jo, to bylo hnutí, které vzniklo v Anglii někdy, já nevím, v 1770 něco, kdy nějaký nedludit první rozbil e, kalcovský stroj a pak se to šířilo po Evropě a skončilo to někdy, řekněme, kolem roku 1840. Tady to běsnění, kdy e, lidé rozbíjeli stroje, protože stroje berou práci. Jo tak je třeba si uvědomit, že my potřebujeme čas na sebepoznávání. Jo? A pokud ta umělá inteligence vezme práci, ona nevezme samozřejmě tu práci, ale ulehčí práci, odstraní vlastně ty ubíjející mechanické činnosti, ty repetitivní činnosti, které člověka nerozvíjejí, které ubíjejí jeho intelekt, jeho vědomí, ať už v jakémkoliv oboru, tak vlastně dává člověku možnost pak rozvíjet sebe sama, rozvíjet své nitro. Samozřejmě, že řada lidí to vákum naplní zprvu nějakou zábavičkou, jo, nějakými zábavami, ale jak dlouho bude bavit lidi se bavit, jo, taky to nepůjde do nekonečna. Nakonec i ta zábava je omrzí a aspoň část z nich se jistě začne věnovat nějakému hlubšímu sebepoznání. Jo? Takže vůbec se toho nebojím. A samozřejmě, že s rozšířením už současných těch primitivních jazykových modelů, které sice hezky pracují se statistikou, ale jsou to prostě jazykové modely. No budiž to, GPT-4 už je schopné pracovat i graficky s nějakými obrázky a podobně. A, ale pořád ještě jsou to velmi primitivní modely. Tak s tím rozšířením samozřejmě... Odpadne ta nutnost, aby lidé psychicky otročili, protože pro mě to psychické otročení je horší než to fyzické, ještě jo? v podstatě o něco. A budou mít více času na sebe. A je to paradox, že před nějakými deseti lety, ještě jsme si mysleli, že umělá inteligence, nebo respektive vývoj v této oblasti nás zbaví manuální práce, ale že ty kreativní pro profese jsou neohrozitelné a dneska naprostý opak je pravdou. V podstatě všechny kreativní profese dneska dokáže víceméně nahradit, když ne současná AI, tak nějaké její budoucí e, formy, které budou snad schopné se učit a navrhovat své jaksi další pokračování a další generace. E, ale ty e, jaksi ty profese kde člověk přímo musí pracovat tak či onak s hmotou, jo, interaguje s hmotou, tak zatím ta AI nedokáže za nás dělat. Jo? Ale samozřejmě, že já doufám, že ta současná umělá inteligence, právě ona dokáže navrhnout zase do budoucna nějaké vhodné materiály pro vytváření nějakých robotů, kteří budou schopni potom být řízeni i na dálku tou AI a budou schopni i tyhle ty manuální profese za nás dělat. Jo? A znamená to, že protože člověk by neměl pracovat, člověk by se měl věnovat sám sobě. Je naprostý omyl si myslet, že člověk má pracovat. To je veliký omyl. Jo? Člověk se musí soustředit na sebe sama. To je ta opravdu jediná a důstojná práce pro člověka. A i ve starověku to právě takto lidé vnímali. Nazbírej si nějaké bobule, nějaké olivy, vezmi si kus chleba a džbán s vodou a přemýšlej o sobě. Jo, jako filozof, jako praktický filozof. Takže v podstatě AI je spása pro lidstvo. Jo, z mého pohledu je to skutečně. AI je boží dar. Jo, je to boží dar. A je absurdní ho odmítat. Je, ten, kdo ho odmítá, v podstatě dokazuje, že, že vůbec nechápe, co je to člověk. Že vůbec nechápe duši, že podceňuje duši, podceňuje takzvaného Boha v nás. Jo? Protože místo člověka je v podstatě někde v nějakém prostoru, ideálně teda přírodním, že? kde může o sobě uvažovat. A co se týká produkce potravin, produkce oblečení a dalších věcí, nějakých zařízení pro přepravu, to je jedno, co to v budoucnu bude, eh, nějaké kvadruptéry nebo něco, nějaká vznášedla patrně, že? Eh, tak tyhle ty věci to by měla řešit nějaká eh, právě umělá inteligence. A... Pokud lidem bude dán čas, aby se mohli zabývat sami sebou, aby nemuseli ztrácet svůj čas tím, že někde otročí v nějakých montovnách anebo že dělají zbytečnou psychickou práci, tím hůře pro ně. Tak pokud bude člověku dán čas, tak člověk bude schopen, bude chtít, to je jeho výběr, bude schopen po určité době tak rozvinout své schopnosti, že nebude potřebovat ani tu AI samozřejmě. Po určité době nebude potřebovat tyhle ty technické věci. Jo? Bude schopen si materializovat potravu, nebo nebude potřebovat potravu. Jo? Bude schopen se právě třeba teleportovat, nebo bude fungovat určitou dobu ve formě, řekněme, nějaké světelné koule, a pak ve formě těla jakéhokoliv, které si sformuje silou své vůle, svými představami. Jo? Takže hmm, v podstatě. Já vnímám umělou inteligenci jako dar boží, který člověk nesmí odmítnout. Je to jako plivnout Bohu do tváře, odmítnout umělou inteligenci. Petře, mluvil jsi o duši? Uh -huh. Pokud duch je nad tělem, mimo tělo, uh -huh. kde je teda duše? Je v těle? Ne, ne, duch. já nevnímám ducha, že by byl nad tělem nebo mimo tělo. Duch je všude. Duch je všude přítomný, protože duch není trojrozměrná struktura. A kde jo. je teda ta duše? Duše, je to v podstatě věc slov, jo? je to vždycky věc slov pouze, věc pojmu, je to věc nějakých nálepek. Kde máš ty duši? Kde je tvoje duše? Nemyslím si, že mám duši. Jsem duch, jsem duch. Duše, to je cosi mezi duchem a tělem. Jo, mezi Pravě. duchem a tělem. Je to něco jako nějaký most mezi duchem Přesně a tělem. Tak. Takže ta duše, můžeme vnímat duši jako pseudo-já, jako pseudo-osobnost. Takže ta duše je velmi prchavá struktura. Ale, jak říkám, záleží na pojmosloví. Pokud někdo použije v tom kontextu, ve kterém já používám slovo duch, tak použije slovo duše, tak samozřejmě se ty významy posunou. Jo? Je to opravdu jenom otázka pojmosloví. Třeba v celé Bibli nenajdeš slovo duše. Celé Biblii. Tak jsme v patriarchálním systému, ani není divu, hmm. že? No, uh, Ale třeba když jdeš víc na východ, tam je to hlavně všechno o duši. Uh, v buddhismu se tvrdí, že žádná duše neexistuje. Jo? Neexistuje tam pojem duše. Duše je považována za iluzi. V hinduismu je duše nahrazena pojmem Atman. Atman není duše. Atman je jakýsi věčný princip který je v podstatě rovnocený, ve své podstatě rovnocený s takzvaným Brahma nebo Brahmánem. To znamená, to Brahma je vnímáno jako jakýsi řád bytí a Brahmán by bychom řekli absolutno, absolutní zdroj. Jo? Takže v podstatě pouze v lidové spiritualitě Takové té vesnické lidové spiritualitě, která nemá nic společného s pravým hinduismem nebo s pravým buddhismem, najdeme v Ázii pojem duše. Jo? Takže v podstatě můžeme říci, i z hlediska třeba toho, když se vrátíme k tomu novoplatonskému, jo? tak duše je vnímána jako odštěpek logosu, to znamená odštěpek nějaké světové duše. Jo, ten logos zase vychází z jiné úrovně nějakého, e, nějaké síly, e, která je ještě nad tím světovým e, logosem, jo, které se říká nůs nebo rozum. To je zase jakoby vyšší, oni tomu říkali hypostáze, jo, vždycky ta vyšší úroveň. A ten zase vychází z jakéhosi absolutna, kterému říkali ti novoplatonici to jediné to jo, tomu říkali. Takže každý ten systém má svá označení, takže můžeme mluvit o duši jako o odštěpku ducha. Jo, odštěpku ducha. Osobně, kdybych se vrátil ke svému teda vnímání sebe sama, tak sebe sama prostě vnímám jako entitu, entitu, která z lidského pohledu trvá miliardy let, je skutečně takzvaně nesmrtelná. Tato entita také není skutečná, protože je pouze maskou toho absolutního základního vědomí, ale budiš, je to jakási entita, jo? je to jakési těžiště. A v rámci nějaké hry, v rámci hry, tahle ta entita se může, řekněme, štěpit na více bytostí, jo? může existovat současně ve více světech, což taky existuje. A může v těchto světech nějakým způsobem působit. Jo? A v podstatě ty odštěpky asi lze vnímat jako duši. Takže tu duši mohu použít, mohu ji vnímat, ale rozhodně se s ní nestotožňuju. Jo? Pokud bych tu duši vnímal prostě jako něco, co v té, v té realitě ti novoplatonici říkali tomu světu těch iluzí typu země, hýle, to, to prostě už bylo něco. Hýle, jako hell, prostě úplnej hel. <laughs> Mája, jo, prostě iluze, virtuální realita. Tak v podstatě dušete něco jako odraz nebo zbytkový odraz virtuálního já, virtuální identity a biologické identity v duchu. Jo, Je to vlastně ta stopa v tom duchu. Takže když třeba já jdu na astral, tak aby mě některé bytosti poznali, když chci, aby mě poznali, tak mám podobu takzvané duše. Jo? To znamená, mám nějakou podobu třeba podobnou tady tomu, ale nemusí to být identické, to vůbec ne. Čili, Petře, ty vnímáš duši jako součást okay. ducha? Ano, jako vlastně takový výstupek ducha nebo odštěpek ducha. Pro mě není tak podstatná prostě. Jo, Je to spíš zase maska toho ducha. Jo? Je to něco dočasného, co prostě vzniká. Je to takové přizpůsobení se právě tomu světu iluzí. Ten duch je univerzální totiž. Já víc, jakoby, eh, jako bych to řekl, chápu právě třeba ten hinduistický pojem Atman. Jo? Že kdy vlastně ten duch je vnímán jako ne nějaký človíček nebo kopie člověka, ale jako bezbřehá věčná síla. Jo? Ale může být individuální samozřejmě. Jo? Může, pokud se nechce stotožnit s tím svým základem, tak může být individuální. Čili mhm. duše je individuální projev ducha? No, dá se to tak říct, ale ona je závislá na tom duchu. Jo? Ten duch v podstatě používá tu duši. Takhle to řeknu. Ten duch si hraje vlastně na tu duši tady, jo? on si hraje na někoho konkrétního, ale když se vrací sám k sobě, tak zase se stává sám sebou. Jo, ale jako během svých toulek astrálem, tak potkávám spousty duší samozřejmě, spousty duchů, kteří pořád se považují za ty duše a pořád ten svůj odštěpek udržují v nějaké podobě. Jo, ale tady je důležité si uvědomit, že to pro nás není závazné, že náš duch není člověk. Takhle bych to řekl, jo? což si spousta lidí neuvědomuje. Tak spíš je to taková věc, osobní svobody, kdy přestáváme sebe sama stotožňovat pouze s lidskou formou. Jo, a na astrále spousta lidí pořád se ještě drží, ex-lidí teda, jo, té lidské formy, ale není to nutné, protože my můžeme mít jakoukoliv formu nebo nemusíme mít vůbec žádnou formu. To naše vnitřní bytí je něco naprosto neuvěřitelného. Jo, v tom je právě ta krása. Jak by si vypadal, kdyby si neměl žádnou formu? Nijak, prostě... Tady na Zemi. Nikdo by nebyl schopen se mě dotknout, nikdo by nebyl schopen mě vnímat, protože by nebylo nic, oč by se odrážely fotony téhle hvězdy nejbližší, anebo nějakých umělých zdrojů fotonů. Takže nijak. Ale byli by mě schopni vnímat lidé svým duchem. To znamená, skrze sny některá zvířata by byla schopná mě vnímat. Jo? E, jako pro mě. A bylo by to pro tebe příjemnější, taky vyvrcholení tvý inkarnace? Mě, pro mě není rozdíl v tom, jako nemít tělo nebo mít tělo, protože už teď nemám tělo. Když to řeknu takhle, já už jsem dávno mrtev. Jo? Ale jako v dobrém slova smyslu. Každý člověk je už mnohokrát mrtev. Jo? Ale prostě nemám tělo ani teď, takže není tam žádný rozdíl. Prostě já objektivně nevěřím v to, jak říkám, můžu znova opakovat, že jsem se tady narodil a že tady žiju. Takže pro mě neexistuje rozdíl. Prostě už teď jsem duch. Právě proto jsem říkal, že jakoby nemám duši, já ji můžu mít. Můžu dokonce pozvat tady do toho těla, tady do té formy nějaké další duše, třeba z astrální roviny. V podstatě, když třeba komunikuju s někým, tak velmi výjimečně můžu komunikovat jako duch. Většinou zjišťuju, cítím, že to není možné. Takže samozřejmě se jakoby upozadím, že stáhnu se do sebe a nechám za sebe mluvit třeba toho Petra Chobota nebo nějakou jinou pseudobytost, jo? nějakou bytost, která. A nemusí to být ten Petr Chobot, což je něco, co vzniklo na základě nějakých genových interakcí, na základě eh, nějakých. Programů, té průsečík nějakých programů, nějaké determinace tady v tom světě. Jo? To jsou určité determinace, které vytvářejí toho konkrétního člověka. Nějaké indoktrinace, nějaké předprogramování určitou kulturou. Znamenalo jo? by to, že by si i svítilo někomu mohl propůjčit? Často to dělám, že vlastně propůjčuju tady tu formu nějakým dalším entitám. Které se třeba vyjádří k tomu tématu přesněji. Jo? A nebo to tělo můžou zneužít? Nemůžou, ne. Kdo to kontroluje? Duch to kontroluje, můj duch to kontroluje, já to kontroluju. A ten duch je zase kontroloval nějakou vyšší mocí. Jo? Takže nikdo to nemůže zneužít absolutně. A co když ty entity mají různé záměry? Třeba mají různé cíle. Je, jak se vlastně potom shodnou? No, prostě existuje, můžeme si to, to představit jasně, jako nějaký firewall který umožní vstup jenom těm entitám, které mají ty záměry, které ten duch nějakým způsobem preferuje. Jo? Jsou to jenom nástroje toho ducha. Ale ty entity nemusí být nutně z hlediska člověka skutečné entity. Astrál je plný virtuálních entit. Já můžu propůjčit to tělo nějaké entitě, která nikdy na Zemi nežila. Prostě je vytvořená třeba kolektivní lidskou imaginací. Jo? To může být třeba, já nevím, nějaká postava z nějaké divadelní hry, třeba Shakespeareovi, nebo to může být kdokoliv. Může to být nějaká entita, která prostě je skopírovaná. Jo? Může skopírovat jakoukoliv entitu, ať už žije v těle, nebo nežije v těle. Prostě je to nějaké vědomí, je to zhluk vědomí, je to soubor dat. Jo, a ta entita potom, stejně jako ten Petr Chobot, je to pouhý soubor dat. A ta entita potom komunikuje vlastně s tím dotyčným člověkem nebo s lidmi a může tomu dotyčnému pomoct, protože ten duch mu nemůže pomoct, protože tomu duchu ten člověk neporozumí. Je to otázka, jo, kolik lidí třeba teď porozumí tady tomu našemu rozhovoru. Ale pokud ten duch to tak chce, tak asi to tak má být. <laughs> Ale každopádně to není tak, že by se, jako jak si lidé představují, do tohoto těla vtělovaly nějaké e, další duše a tak. To jsou velice primitivní představy. Jo? Prostě to tělo je nějaký hologram. Navíc to tělo tu není, tak do jakého těla může kdo vstupovat? Jo? Pouze se to tělo využije jako prostředek zviditelnění nějaké entity, zviditelnění, které v podstatě zviditelní nějakou frekvenci, takže to zviditelnění pak má podobu třeba hlasu nebo nějaké mimiky a podobně. Jo. Takže tady jenom je, jde o to, aby ten, s kým komunikuješ, porozuměl. No. A spousta lidí právě sebe sama e, poutá k té roli té duše. Jo. Neuvědomují si ti lidé, že jsou duchy. Takže vlastně s nimi zase musí komunikovat v vozovkách pouze duše. Ale jak říkám, někoho to může zmást, protože tady se jedná o používání nějakých pojmů. Jo? Duch, duše. Lidé jsou hodně silně připoutání k pojmům, ke slovům. Jsou připoutaní k nějakým doktrínám. Takže pokud někdo třeba si zvykl nazývat to, co já nazývám duchem, Duší, tak v tom může mít teď trošku zmatek. Ale myslím si, že snad jsem to nějak e, dokázal vyjádřit tak, e, že lidé jsou schopní pochopit, co považuji za ducha a co považuji za duši. Jo? Tedy, ještě jednou můžu říct, duch je naše podstata, nesmrtelná, nekonečná, neomezená podstata. A duše, to je takové momentální vyjádření toho ducha. To je taková hra toho ducha. Jo? Je to takový výběžek toho ducha. Jo, který je fakt dočasný. Ano, Petře, v podstatě ještě, co se týče ducha, tam jsou další velké rozdíly. Existuje nejvyšší duch, dejme tomu ten, který řídí náš vesmír, říká mm -hmm. se mu Bůh, pak jsou, pak jsou nižší formy ducha a pak jsou, jak třeba Bardon nazval, mm -hmm. géniové, mm -hmm. ano, ano, ano. kteří jsou malí duchové a mají nějaký svůj úkol, mm -hmm. svoje mm -hmm. poslání. Tak možná i tam, si to chceš vysvětlit, ten guláš, leh, lehký, duchový? No, takhle. Tady zase je tady ten pojem Bůh, který je, který v podstatě záleží ten, na tom, jaký obsah do toho slova vložíme. Jo, každý vkládá do toho slova Bůh úplně jiný obsah, jo, naprosto jiné obsahy, takže to slovo je vše obsažné, v podstatě i bezobsažné. Jo? Protože Možná Logos je ještě lepší e, příměr, viď? Logos, to, právě, to je právě ten novoplatonský termín. Jo? A Logos není Bůh. Logos je prostě intelekt, který je takzvanou emanací, jak tomu ti novoplatonici říkali, e, vychází z toho skutečného Boha, který nic neřídí a nikdy nic neřídil. A to je právě ono... E, ono jediné, takzvaně to nazývali jediné, ano, to hen, jediné. A stejně tak gnostici vnímali vlastně toho skutečného boha ne jako tvůrce, mm -hmm. ale jako jakýsi neměný základ. V podstatě ten tvůrce, nebo ti tvůrci, z hlediska gnostiku, to byli spíš takový lumpíci. Jo? To jsou demiurgové, že tvůrce je takový lump. Takže to právě, tady je ten problém, že třeba v Evropě se rozšířilo to takzvané křesťanství, což v podstatě ve starověku byla odpadní forma e, spirituality nebo filozofie. Takže to právě, tady je ten problém, že třeba v Evropě se rozšířilo to takzvané křesťanství, což v podstatě ve starověku byla odpadní forma e, spirituality nebo filozofie. Ti novoplatonici považovali křesťany za fanatické idioty. Jo? A bohužel ta jejich díla, kter ve kterých třeba schrnuli právě velice, jako si myslím, dobře vystihli podstatu takzvaného křesťanství, tak byla likvidována, byla pálená, likvidována mm, už někdy v pátém století, v šestém, v sedmém, protože vítězové píšou dějiny a vítězové byli právě ti barbaři. Mě třeba si uvědomit, že Frankové, že především, kteří vlastně pak rozšířili katolicismus, zprvu to bylo hlavně takzvané ariánství, ariánské křesťanství, ale to není tak podstatné, tak vlastně likvidovali právě jakékoliv stopy po skutečné filozofii a po nějaké hluboké spiritualitě, která vychází z vlastního prožitku. A v tom, v tom křesťanství, takzvaném křesťanství, tedy i z mého pohledu naprosto odpadní formě spirituality, to je spiritualita pro otroky, jo, pro nevzdělané lidi a otroky, tak vlastně um, tam právě se uchytil tady ten podivný pojem stvořitel. Jo? A ten stvořitel to je v podstatě z hlediska gnostiků spíše negativní síla, můžeme říct si. A proč je stvořitel lump? No, protože se stačí podívat kolem sebe, že jo. <laughs> Proto je to lump. Protože tady máme červy, kteří zaživa žerou děti. A to úplně stačí. Jo? Protože tady máme neskutečné utrpení nejen lidí, ale také zvířat. jo, V nesčetných podobách, v miliardách podob. Proto lump. Jo? Takže e, právě... E, ale jako lump ne úplně v tom negativním smyslu. Tady je jedna zajímavá věc, kdy třeba právě ty novoplatonské školy... Nesouhlasili s těmi gnostiky tady v tom bodě, jestli, je, jestli jsou stvořitele lumpové nebo nejsou. Ten Plotinos sám, teda jako jakási ústřední postava toho novoplatonismu, tak to velice měl za zlé gnostikům, že právě považují tento svět pouze za odporný a tvrdil, že právě ten svět těch absolutních ideí, ze kterého sem vchází krásno, se zde v podobě toho krásna nějakým způsobem realizuje. Jo? Takže, takže vlastně považoval ten logos a z něj odvozené tvůrce, demiurgy, jo? takzvané demiurgy tvůrce, za síly spíš neutrální a nebo pozitivní v tom směru, že tady vlastně nějakým způsobem vytvářejí krásno s tím, že vlastně On, on ten, tento filozof a celkově i jeho žáci teda považovali prožitek krásna za něco velmi důležitého. S tím, že skrze krásno může člověk vlastně i dojít i k nějakému sebeosvícení, k nějakému pochopení svého ducha, své podstaty, protože vlastně skrze to krásno se jeho duše chceme, nebo tedy tedy ten... Ždibeček ducha, jo, ten odštěpek ducha, obrátí vlastně do toho ducha, obrátí se do té podstaty, obrátí se k tomu takzvanému bohu, ale k tomu skutečnému bohu. Jo. A, a teď ovšem, co s, se zlem? To je taková otázka velmi nepříjemná. Právě ti novoplatonici e, měli trošku problém s tím pojmem zla, teda kde se vzalo zlo, když je všechno tak skvělé a vlastně ten tvůrce nebo ti tvůrci přenášejí pouze to krásné do tady toho světa hýlé, eh, že tady do té iluze. A ti gnostici tvrdili, že teda no, tady to je skutečně peklo a že vlastně ti tvůrci, ti demiurgové teda, ať už neumyslně nějakými chybami, anebo umyslně, vyloženě, záměrně n, tady vytvářejí teda podmínky úplně příšerné. Jo. A navíc nás tady ještě hlídají, abychom se odtud nemohli dostat. Tak mh, to je velice zajímavá věc. A ten Plotínos třeba tvrdil, že vlastně ta přítomnost zla je tady dána tím, že jsme tak vzdáleni od toho zdroje, že jsme tak vzdáleni od toho absolutna, že tady prostě nějak vzniká díky tomu zlo, ale v podstatě to není vysvětleno. Jo? A ti z mého pohledu, ti gnostici měli samozřejmě pravdu. Ono pouze vlastně oni dál rozvedli to téma, protože ano, jsme hodně vzdáleni tomu zdroji, ale proč kvůli tomu, že jsme vzdáleni tomu zdroji, tady musí nutně vzniknout zlo? Jo? Ale to zlo takzvané zřejmě skutečně je dáno právě tou zvláštní prací některých těch demiurgů, a zase může to být skutečně těch tvůrců, jo, kterých je mm. spousta, a jsou vyšší a nižší tvůrci mm. a tak dále, když ten pojem vyšší a nižší je relativní, kteří mohou nějakými chybami nechtít, tak říkajíc, vytvořit třeba nižší tvůrce, kteří už třeba i jako záměrně můžou chtít nějakým způsobem vytvářet nějaká pekla. Ale v podstatě je to experiment, že? Jsou to nějaké experimenty a zřejmě to vědomí, které se nějak štěpí a které těmi takzvanými emanacemi z těch vyšších hypostází potom vzniká, je odvozováno, tak je schopné takhle teda nezbedně experimentovat. Jo?